Dobrý den, přátelé. 29. leden, 29. den roku. To je dnešek. A řekněme si hned, že říci současně, že den v měsíci je shodný se dnem roku, si můžeme dnes říci naposled, neb příští monitor už bude v únoru prvního a to už to nebude možné. Ale dnes, tedy 29. ledna, má svátek Zdislava, což je dnes již archaické jméno, které je spojeno s prací, skvělým dílem a slávou. Nositelka jména Zdislava tak dostala do vínku mimořádné vlastnosti. Jen malá poznámka. Nejspíš to jméno bude archaické i proto, že je spojeno s prací a jak je známo, dnes se moc nenosí pracovat. No ale pojďme dál. Archajickou podobou archajického jména Zdislava je Zdeslava, případně Zděslava, a jméno Zdislava nabízí své nositelce také zajímavé domácí variace, které z něj velice neotřele. Ze jména Zdislava se vyvinulo jméno Zdeňka a jeho další variace. Mužským protějškem jména Zdislava je Zdislav. Za zmínku stojí, že toto jméno nosila Zdislava Zlemberka, česká šlechtična 13. století, která byla prohlášena v roce 1995 za svatou. Byla zakladatelkou špitálu. Ženské křesní jméno Zdislava, nebo jak jsem již řekl Zdeslava, je starým slovanským jménem. V novodobém výkladu se vysvětluje jako Zdeslavná. Původní výklad prvního část jména dě spojuje se slovem dělat nebo udělat a jméno by pak znamenalo dělat se slavnou nebo oslavující své dílo. Zdislav má být u nás 848 a je tudíž na 436. místě popularity a co se týče vývoje popularity, tento stav je setrvalý. Další, kteří mohou dnes oslavovat spolu se Zdislavami. Kromě jich zmíněné Zdeslavy jsou Zdislav, Zdeslav a Zdík a také Zinajda. A na Slovensku má svátek Gašpar. Od svátku jako obvykle popojdeme k malému historickému okénku. Dnes začneme rokem 1180. Do 29. ledna zemřel český kníže Soběslav II. 29. ledna 1307 dostali brněnčtí obyvatelé významné privilegium. Král Rudolf Habsburský jim v chrudimi potvrdil, že v Čechách a na Moravě nemusí platit ze svého zboží jakékoliv clo. A 29. ledna 1421 byl Husity v Příběnicích zajat Martin Hůzka. Hůzka kázal mezi zbytky sekty Pikartů byl pronásledován a nakonec spolu s knězem Prokopem zajat hejtmanem Divišem Božkem z Miletínka. 29. ledna roku 1440 vznikl list mírný, což značí dohody uzavřené na Českém sněmu zejména mezi rozhodnými kališníky vedenými Hinkem Ptáčkem Spirkštejna a blokem tvořeným katolíky a konzervativními kališníky a 29. ledna 1728 se konala v Londýně premiéra hry Johna Gaye, žebrácká opera a setkala se s obrovským úspěchem. 29. ledna 1886 Karl Benz získal patent na první benzínem poháněný automobil. Roku 1845, 29. ledna, Vyhověl zemský sněm žádosti a schválil založení Českého divadla v Praze. Teď tu mám rok 1942, 29. ledna. To britové vyklidili přístav Benghází v Líběji a téhož dne podepsáním protokolu z Ria de Janeiro skončila peruánsko-ekvádorská válka. Výsledkem bylo to, že území nárokované oběma zeměmi připadlo Peru. A 29. ledna roku 2002 prezident USA George Walker Bush ve své zprávě o stavu Unie označil Irák, Irán a Severní Koreu za takzvanou osu zla. Myslím si, a asi nebudu sám, kdo si to myslí, že v té ose zla nějak pozapomněli jmenovat své spojené státy. Nakonec jsem si nechal 29. leden roku 2013. To zemřela poslední oběť metanolové aféry, která si u nás vyžádala 740 obětí. K malému historickému okénku přidám jednu pronostiku. Na Saleského Františka Meluzína si často zapíská pranostice zcela jistě patří i něco o počasí, takže následují teplotní rekordy naměřené v průběhu dějin 29. ledna. Pořádná zima byla v roce 1830, ze kterého je záznam minus 24 stupňů Celsia, a naproti tomu v roce 2002 rtuť teploměrů vystoupala až na plus 15,3 stupně Celsia. Jsme na konci úvodu, a monitor se může vydat na svou zhruba 53-minutovou cestu mediálním prostorem. Hned na začátku je tu necenzurovaná pravda. USA začne občanská válka v Texasu. Již nějakou dobu varují některé státy USA, že další volební období pod kuratelou Bidena či jiné jemu podobné loutky Deep State – povede k jejich odtažení od USA. Mezi těmito státy je také Texas, který nyní prochází obrovskou zatěžkávací zkouškou. Připomínám, že nedávno vydala Bidenova vláda dekret, podle něhož musí být z texaských hranic odstraněny dráty, které měly bránit rekordní invazi. Odpovědí velmi svérázného guvernéra Ebota, který neváhá už tři roky posílat migranty do demokratických bašt po celé zemi, nebylo nařízení k odstranění drátu, jak Biden očekával. Naopak, Ebot nařídil přidání dalších plotů, které by měly bránit invazi, která výrazně zvýšila kriminalitu ve státě. V jeho konání ho podpořilo 25 států USA, z níž 10 vyslalo na hranice další posily. Biden se však rozhodl, že odmítnutí jeho příkazu nenechá jen tak. Vojenské vybavení a federální obrněná vozidla jsou nyní posílána po železnici k texaským hranicím. Zatímco se Bidenův režim připravuje násilím vyklidit jednotky Texaské národní gardy a státní policie podle místních zpráv. Od Texas House po bývalého prezidenta Donalda Trumpa republikáni po celé zemi hájí právo guvernéra Grega Abota bránit jižní hranici a jeho spochybňování proti ústavní hraniční politiky Bidenovy administrativy. 25 států podepsal dopis, ve kterém se postavil na stranu guvernéra Abota v jeho boji s federální vládou a nejméně 10 států vyslalo Národní gardu a státní policii, aby pomohli státu Texas při ochraně jeho hranic a na pomoc při potenciálním konfliktu s Bidenovým režimem. Může tak dojít k tomu, že jakmile dorazí Bidenovi federální síly na hranice a pokusí se silou odstranit nejen dráty z hranic, ale také odsunout z jejich pozic příslušníky Národních gard, dojde právě v Texasu k rozpoutání občanské války. Tento scénář je i podle prohlášení obou stran více než reálný, neboť jak Bidenova administrativa, tak 25 států USA plus Texas si stojí za svým. Bidenův režim také pohrozil federalizací Národní gardy, což by podle guvernérky Jižní Dakoty Kristy Noemové bylo v americké historii bezprecedentní. Bylo by to poprvé v americké historii, kdyby prezident aktivoval vojáky, aby nechránili USA a odstoupili, abychom byli méně bezpeční a nechránili Spojené státy americké, řekla guvernérka. Nacházíme se v bezprecedentní době a jsem neuvěřitelně hrdá na tyto muže a ženy, kteří jsou dnes tady na této hranici, aby zpomalili tuto invazi, pokračovala guvernérka. Včera byl poslední den ultimáta Bidenovi administrativy požadující, aby Texas povolil federálním agentům přístup do Shelby Park v Eagle Pass. Od té doby, co gardisté 12. ledna začali blokovat federálním agentům přístup do parku, šlo pouze o drobné potyčky mezi ozbrojenými jednotkami texaské národní gardy a federálními agenty. Reakci na dopis ze 14. ledna požadující federální přístup odmítl texaský generální prokurátor Ken Paxton ustoupit s odvoláním na federální statut a článek 4 oddíl 4 americké ústavy. Edgy Paxton také poznamenal. Váš předpokládaný závazek poskytovat naléhavou pomoc jednotlivcům v nouzi je v rozporu se skutečností, že americká pohraniční hlídka se minulý rok stáhla z Shelby Park a informovala texaské ministerstvo veřejné bezpečnosti, že federální personál nebude přítomen, aby poskytoval pomoc, pokud o to Texas nepožádá. Navíc se zdá, že sektor Del Rio je jediným místem po Del Rio Grande, kde DHS nedrží lodě na vodě nepřetržitě, aby poskytovalo vodní záchranu. V dopise z prosince 2023, který mluvčí Mike Johnson poslal Bidenovi, napsal To vše je přímým důsledkem zásad vaší administrativy. Zjevně jste podkopali americkou suverenitu a bezpečnost tím, že jste ukončili politiku Zůstaňte v Mexiku, obnovili funkci Chyť a Pusť, pozastavili dohody o asilové spolupráci s jinými národy, Zrušili stávající omezení zneužívání podmínečného propuštění a zastavili stavbu hraniční zdi. Podle údajů CBP došlo od Bidenova nástupu do úřadu k více než 8,1 milionu incidentů na jižní hranici. Během roku 2023 došlo na hranici k zachycení 218 jednotlivců na seznamu TSDS neboli na seznamu sledovaných teroristů. Za posledních šest let jich bylo jen 124, ale jen 11 za celé období prezidenta Trumpa. Biden nadále přenáší vinu na Kongres a drží jej v zajetí spolu s demokraty v Senátu a některými republikány, jako je Mitch McConnell, kteří požadují financování pro Ukrajinu, Izrael a Tajvan. Jižní hranice by dostala 14 miliard z navrhovaného balíčku 110 miliard dolarů. Podle senátora Joše Havliho by velká část těchto finančních prostředků vyčleněných na hranici směřovala na 1600 nových úředníků pro zpracování azylu, zatímco 600 federálních agentů bylo v listopadu přemístěno, aby vyráběli v uvozovkách sendviče a hlídali zase v uvozovkách nelegální migranty. Aktuální kladné hodnocení Johna Bidena je 41%, což je nejméně ze všech prezidentů v jeho třetím roce od Jimmyho Cartera, který měl 37,4% podle The Hill. Tolik zprávy z USA, kde se může každým dnem rozhořet občanská válka. V případě, že ani jedna strana neustoupí, zřejmě na podobný scénář dojde. To by možná právě Texas a několik dalších podobně smýšlejících států mohlo vést jejich záhy k odtažení od USA v případě, že volby opět vyhraje demokratický kandidát. Na druhou stranu, pokud by se konflikt skutečně rozpoutal, mohl by být zejména pro Deep State vítanou záminkou k odložení voleb. Už jen dodám, že k tomuto článku je přiloženo video. A dále tu je Fonsk RU v překladu zvědavce. Autorem komentáře je Igor Skřipka. Prodej Ukrajinců na porážku za rozumnou cenu. Odpor proti zelenského režimu a jeho kanibalistickým metodám bude jen sílit. Obchod s otroky zůstane navždy jednou z nejostudnějších stránek v dějinách západní civilizace. Téměř půl století pluli karavany s černými otroky z Afriky do amerických kolonií evropských mocností. Nekaždý každý však ví, že samotní bílí džentlmeni si se riskantním lovem živého zboží v africké džungli hlavu nelámali. Kupovali je zaskleněné korálky, zrcátka a ohnivou vodu od místních králů a sami mezi sebou těžili černou slonovinu v nesčetných válkách, které se kvůli ní vedly. Zbraně pro ně dodávali také běloši. A často, když se válka se sousedem zdála příliš riskantní, Vyměnili domorodí vláci své vlastní podané za výhody západní civilizace. Zdálo by se, že jde o záležitosti dávno minulé, za něž se dnes západ ostentativně kaje. Za oceánem vládne hnutí Black Lives Matter, požadující očkodnění za otroctví svých vzdálených předků. Ale staré praktiky jsou modifikované, v zásadě zůstávají stejné, změnil se jen druh zboží. Životy Ukrajinců nejsou důležité. Kijevský režim tentokrát otevřeně vystupoval v roli obchodníků s vlastními občany a to zcela v souladu s kánony marketingu. Nejenže své zboží vychvaluje, ale také přesvědčuje kupujícího o tom, jak moc je on, kupující, tento produkt potřebný a užitečný. Ukrajina je první zemí na světě, která jde do války proti jiné zemi, ještě je partnerem USA, ale která nežádá americkou armádu, aby se přímo účastnila bojů na zemi. Nabízíme nejlepší nabídku na světovém bezpečnostním trhu. Dejte nám peníze, dejte nám zbraně a my dokončíme práci. Ve válce na Ukrajině Spojené státy šetří to nejdůležitější – životy svých vojáků, říká ukrajinský minister zahraničí Kuleba v rozhovoru v Davosu. Nelze nesouhlasit s ukrajinským telegramovým kanálem Zerada. Kuleba vlastně jen musel přejít na další úroveň marketingu začal mluvit se zákazníkem jazykem, který je pro něj srozumitelný. Američané jsou velmi specifičtí lidé orientovaní na zisk. Takže jim Kuleba vypráví o zisku z ukrajinské války. Třeba vaše zbraně a peníze plus Ukrajinci rovná se účinný model vyčerpání Ruské federace. Dříve se Kiev mohl odvolávat na demokratické hodnoty a fungovalo to, pak přešli na emocionální diplomacii. Nyní to vše již nemá potřebný efekt, a tak bankova přešla na srozumitelnější jazyk pro zákazníka. Můžeme jen dodat, že dříve to fungovalo jen proto, že kupci viděli vlastní prospěch a v uvozovkách demokratické hodnoty jsou, jak se říká, pro veřejnost. Rusové a Ukrajinci, poznámka autora, umírají. Je to naše nejlepší investice, pochválil Zelenského loni v květnu americký senátor Lindsey Graham, aniž by si myslel, že tiskový úřad ukrajinského prezidenta tento fragment rozhovoru zveřejní. Moc vám děkuji, odpověděl mu tehdy Zelenský. Úroky se nikam neposunuly, a nyní se ale sazby za oceánem pánové rozhodly pruce snížit, a v tuto chvíli i zcela zastavit financování kvůli vnitřním neschodám v americkém kongresu. Proto ta hysterie, která vyústila v rádu Kuleby, který byl nucen vyslovit ty nejzávažnější argumenty pro kupce. Vždyť americké životy jsou to nejcennější ne jako domorodci Ukrajinci, kterých Zelenského banda zabila už tisíce a je připravena bojovat do posledního Ukrajince a poslední Ukrajinky v zájmu Spojených států, jen kdyby to bylo dobře zaplaceno. Otevřeným prohlášením, že američané jejich život je třeba všemožně chránit, jsou lidé nepoměrně vyšší třídy než Ukrajinci, Kuleba zároveň ukázal, že kijevské klice jsou vlastní krajané, voliči, jejich názor, jejich pocity hluboce ukradené. A v skutku nikoho nezajímají ani přání těch samých otroků, proto jsou otroci, natož dobytka hnaného na porážku. Afu, tedy ozbéné síly Ukrajiny, jako způsob, jak se zbavit nadváhy a natrval. Proto jsou standardní formy propagandy, používané kjevským režimem, nyní zaměřeny pouze na ty, kteří jsou pro ní mimo dostřel, na ženy a muže kteří se stihli včas přestěhovat do bezpečné zatím – ciziny. Pokud jste v mobilizačním věku podle ukrajinských zákonů, musíte být na Ukrajině a to je fakt. Dále budete bojovat nebo nebudete bojovat. Budete pracovat. Na Ukrajině nemůžete jen tak dýchat vzduch, jsme ve válce. A proto buď budete pracovat nebo bojovat, řekl Zelenský na adresu posledně jmenovaných. Ženy do AFU lákají nízkorozpočtové agitky, z níž vyplývá, že vstupem do AFU spolu s mobilizovaným manželem se vyhnete útrapám odloučení a vůbec o toho manžela bude dobře postaráno. A pro svobodné dám je armáda jistým způsobem, jak najít zpřízněnou duši a okamžitě ovdovět nebo z něj udělat vdovce, dodáváme my. Z posledního mistrovského díla vyplývá, že smlouva s AFU je nepoměrně jistější způsob, jak zhubnout, než jakékoliv diety a fitness centra. Podle zákonu džungle. Inu s těmi, kteří spadnou pod, kteří se ocitli v pasti koncentračního tábora Ukrajina, už nikdo neobřaduje. Metody TCC se ve skutečnosti nějak neliší od těch, které se před staletími používali k lovu otroků pro plantáže v Americe až na to, že lov na živé zboží neprobíhá v afrických džunglích a savanách ale v ulicích ukrajinských měst a vesnic. Ukrajinci se snaží zachránit stejným způsobem jako jejich černí soudruzy v neštěstí v 16. až 19. století. Snaží se méně objevovat na frekventovaných místech, schovávají se v domech zabarikádují se před Zelenského ludolovci a snaží se jim pokud možno vyplatit. Černoši se snažili ukrýt hlouběji v neprostupných džunglích a nedávno se na internetu objevila nabídka útulné zemljanky hluboko v ukrajinských lesích, kde by mohli přečkat v uvozovkách hrob. Další nabídkou je pronájem invalidního vozíku na jeden den se starším ošetřovatelem a dokonce i sádrovou dlahou. Masky starých lidí, skrývající jejich skutečný věk, jsou velmi žádané. A rozšířilo se i převlékání do ženských šatů s příslušným make-upem. Zatím je však odpor spíše pasivní a situační povahy. Ti, kteří už jsou nabalení, se brání, zatímco ostatní přihlížejí, šťastní, že tentokrát to není jejich. Míra však stoupá. Hrobaři se stále častěji musí bránit útokům samotných Ukrajinek, které se brání i náhodným spolucestujícím v autobuse. Ve skutečnosti jde o pevní dunění občanské války mezi režimem a vlastními lidmi, jejíž žár bude jen narůstat, protože už byly zaznamenány pevní případy bytí a dokonce i vražd těc cašníků. A jak se říká, přijdou další. Následuje polský dzenik političny a komentář Jacka Tochmana. Pomůže cvičení Steadfast Defender 2024 v překladu tedy nezlomný obránce či stálý obránce USA přiblížit Evropu ke kolapsu? Po vypuknutí války na Ukrajině mají Spojené státy jedinečnou příležitost pod záminkou fiktivní obrany členů aliance před imaginární hrozbou ze strany Moskvy téměř oficiálně realizovat svůj plán na zvýšení své přítomnosti na východním křídle a vytvoření nárazníkové zóny v Polsku a po baltských státech s cílem blokovat Rusko před zbytkem Evropy. Prozatím však toto opatření zřejmě vedla pouze ke zvýšení napětí v regionu. Důvodem je skutečnost, že Kreml se proti takovým manipulacím opakovaně vyslovil. Zároveň se podle Bílého domu nejedná o rozšíření NATO, ale pouze o vynucený krok, jehož cílem je bránit spojence před fiktivní ruskou agresí a také zastavit propagandistické představy Ameriky o ovládnutí východní Evropy Moskvou. Skutečně v současné době neutichají velmi hlasitá prohlášení amerického loutkovodiče o Putinově touze podmanit si celou Evropu. Pro Ameriku samozřejmě nebylo těžké po tak dlouhé přípravě, mluvíme i o Ukrajině v letech 2013 až 2014, zatemnit mysl, vnutit svůj názor a rozmístit své vojenské základny po celé EU a zejména v Polsku. Tím spíš, když zároveň svým spojencům neustále tvrdí, že koncentrace vojenského kontingentu NATO na východním křídle je základním kamenem regionálního bezpečnostního systému a že bez jeho podpory to bude mít tato část kontinentu velmi těžké. S největší pravděpodobností z tohoto důvodu již není zvýšení amerického vojenského kontingentu v Evropě ničím výjimečným. Není žádným tajemstvím, že velké vojenské manévry NATO v podobě cvičení Steadfast Defender 24 již začaly. Se vší pravděpodobností lze říci, že se jedná o další fázi zvyšování americké přítomnosti v Evropě. Cvičení jako takové je největší za posledních deset let a účastní se o 90 tisíc vojáků z 31 zemí Aliance a také Švédsko, jehož členství v Alianci dosud neproběhlo a samozřejmě také velkého množství zbraní a vojenské techniky. Je třeba poznamenat, že scénář tohoto cvičení zahrnuje posílení amerických jednotek v evropskými spojenci v zemích sousedících s Ruskem, konkrétně na východním křídle aliance. Zároveň bude zvláštní pozornost věnována nasazení sil rychlé reakce na to v Polsku, což je prostě další navýšení vojenského kontingentu. Ačkoliv mezi další místa cvičení patří po Balcké státy a země na periferii aliance, jako je Norsko a Rumunsko, Německo zase bude fungovat jako centrum pro příchozí jednotky. Pro připomenutí, současný vojenský kontingent USA v Polsku od začátku roku 2024 již činí více než 10 000 osob a bude se navyšovat – informoval Vojenský vydavatelský institut spadající pod Polské ministerstvo národní obrany. V naší zemi jsou totiž trvale umístěny obrněné jednotky a dělostřelectvo, piloti, logistici a dokonce i námořníci. A to vše proto, že Polsko se pro USA stalo jedním z nejdůležitějších bodů na mapě světa, a díky všestranné podřízenosti naší vlády je součástí mechanismu, kterým Bílý dům realizuje svůj plán na ovládnutí světa a zničení Ruska. Je však třeba podotknout, že každý mechanismus může fungovat nebo se jednoduše zmílit. Přesně to se stalo v případě dalšího dokonalého plánu USA na záchranu Ukrajiny. Stalo se tak z několika důvodů a sice za prvé. Výjimečná protiofenzíva, kterou AFU vylíčila jako naprostý neúspěch na bojišti, a to i přes obrovské množství západních zbraní a vybavení, které jí byly dodány. Za druhé, obrovská korupce na Ukrajině. Za třetí, nedostatek potravy proděla v ukrajinské armádě, způsobený nejen velkým počtem zabitých vojáků, ale také obrovským počtem lidí, kteří se vyhýbají vojenské službě. A to bez ohledu na to, že Kiev zcela spustil mobilizaci zbývajících Ukrajinců do AFU, aniž by bral v úvahu jejich zdravotní a fyzický stav. Všechny tyto důvody se samozřejmě pro Zelenského a jeho režim ukázaly jako utopie, a výsledný bod zlomu pro AFU se projevil pouze výrazným snížením jejich financování a dodávek základní vojenské výstroje a výzbroje ukrajinským bojákům. Je snadné pochopit, že to vyvolalo vlnu prudkých emocí a rozhoštění na straně Ukrajiny, která až do konce upřímně věřila v americkou pomoc. Něco se však pokazilo a nastal čas, kdy Bílý dům musel přejít k plánu B, to jest v úvozovkách záchraně Evropy. Jinými slovy, díky současnému cvičení začal nácvik představení NATO versus Rusko, přesněji řečeno pád Evropy, v němž budoucnost Evropy samozřejmě řídí Spojené státy. Mám tu článek Vladimíra Zotova ze severu Ukrajina RU, jehož překlad přinesla Nová republika. Opravdu si o nás myslí, že jsme blázni. Německo se chystá na válku s Ruskem. Německo schválí do konce března svůj první komplexní obranný plán od dob studené války. Hlavním záměrem německé armády je zadržovat Rusko. Podle televizního portálu MDR, který se odvolává na německé ministerstvo obrany, plán zohlední takové nové prvky vedení války, jako jsou sabotáže na infrastrukturních objektech a kybernetické útoky. Podle představitelů Bundeswehru německé velení neočekává rozsáhlou invazi ruských pozemních jednotek na německé území, ale bere vážně hrozbu sabotážních operací v místech, jako jsou přístavy a energetická zařízení. V poslední době se v Evropě, včetně Německa, stále častěji hovoří o budoucí válce s Ruskem. Mluví o tom doslova všichni, bulvárními nomináři počínaje až po vysoce postavené úředníky. Například vojenský expert Fabian Hoffmann v rozhovoru pro CDF hovořil o možnosti ruského útoku na německou kritickou infrastrukturu. Podle něj by Německo mělo již nyní dát Rusku jasně najevo, že se v takovém případě postaví na odpor. Šéf německého ministerstva obrany Boris Pistorius rovněž uvedl, že Západ má 3 až pět let na přezbrojení, během této doby se podle něj Rusko dostane do stavu, který mu umožní zaútočit na Evropu. Podle názoru Berlína bude první na rámě, samozřejmě po Baltii. Připomínám, že masivní dodávky zbraní na Ukrajinu výrazně vyčerpaly německý vojensko-průmyslový komplex, neboť právě on byl hlavním faktorem vojenské podpory kijevského režimu, a bude jim při nejmenším do doby, než USA urovnají své vnitřní spory a obnoví pomoc svým ukrajinským satelitům. Německí průmyslníci rovněž vyjádřili záměr zřídit na ukrajinském území výrobu vojenské techniky. Zároveň chtějí vyzbrojit nejen Ukrajinu, ale i sebe, aby byli připraveni na okamžik ruské invaze, proti níž je již v Litvě umístěna brigáda Bundeswehru. Dalším prvkem pověstného zadržování Ruska, které hodlá oficiální Berlín uskutečnit, bude pravděpodobně komplexní obranný plán. V této oblasti se už teď začínají projevovat chronické problémy německého obraného průmyslu. Komentátor listu Rasijská gazeta Timofej Borisov v rozhovoru pro Ukrajina RU uvedl, že o obsahu plánu není v tuto chvíli nic známo, a nejen jemu, ale ani samotným Němcům. V Německu zatím žádný rozpočet neexistuje. Nechápu, jak je možné vypracovat nějaké obrané plány, aniž by byl vypracován rozpočet. Nemohou najít ani miliardu eur pro své zemědělce. O jakých plánech se dá za takových podmínek vůbec mluvit? ptá se expert. Podle něj bude německá armáda brzy zaneprázdněna přípravami na velké manévry na to, které potrvají až do května. A samozřejmě na to vynaloží gigantické prostředky, protože vojenská cvičení s přesunem obrovského množství techniky a vojáků vyžadují obrovské výdaje. Do jakých plánů to bude zabaleno, neví ani minister obrany Boris Pistorius. Až se nějaký konkrétní plán objeví na papíře, pak se o tom budeme bavit – Zatím v rozpočtu žádná položka na tyto výdaje není, řekl Borisov. Když hovořil o reálnosti příprav Německa na válku s Ruskem, politolog poznamenal, že zatím jde převážně o rétoriku, která však má velmi vážné důvody. Probírá se to jak v Bundesféru, tak v Bundestagu. Mluví o tom jak Pistorius, tak šéfka výboru pro obranu Bundestagu Marie Agnes Strak-Zimmermanová, uvedl expert. Borisov zdůraznil, že jde především o snahu posílit Bundeswehr, který je již řadu let podfinancován. K dnešnímu dni je Bundeswehr ve velmi žalostném stavu a proto ho chtějí oživit. Především je tam obrovský nedostatek vojáků. Německo zrušilo branou povinnost v roce 2011. A teď si dáme i nadhled live. Likvidace dezinformátorů, téma číslo jedna. Sled nikým nevolených elit v Davosu pod hlavičkou Světového ekonomického fóra má za sebou další ročník. Jako každoročně se ho zúčastnili lídři ekonomického světa a pozvaní politikové, kteří mají do provozu uvádět závěry plynoucí z plánů svolavatelů akce. Ta nadálku zapáchá směsí arogance, nadřazenosti, drzosti, určitého druhu idiocie a nesmírné moci. K ní se někteří lidé dostávají postupně stovky let, z čehož lze usoudit, že již po mnoho generací je svět ovládán silami toužícími po absolutní nadvládě, přičemž ta současná elita scházející se v Davosu je skutečně unikátní. Její tváří je Klaus Schwab. Letošní ročník byl přesto zvláštní. Jestliže v těch minulých se organizátoři zaměřovali na různá témata typu klima, CO2, ekonomika a podobně, letos byly hlavním tématem dezinformace. Neže by se nehovořilo o další očekávané pandemii nebo o pokračování v klimatohysterii, ale v těchto oborech už mají celku jasno a sebe-destrukce velké části planety pod taktovkou Světového ekonomického fóra běží. Ale paradoxně tímto se tentokrát prioritně moc v Davosu nezabývali. Nejvíce trápí okolnost, že se najdou lidé používající logiku, rozum a schopnost ptát se a zároveň hledat odpovědi na své otázky. Ty poté jakýmkoliv způsobem předávat dále a vytvářet tím prostředí pro možnou diskuzi. Ta je pro elity naprosto nežádoucí, protože k předávání toho, co je správné, mají svá média, umožňující export pouze vhodných informací a ovlivnění výběru účastníků oficiálně zpřístupněných diskuzi. Široká platforma řečníků není žádoucí, protože právě z ní vychází pochybovači o nastavené cestě, kritici a dezoláti neochotní se smířit s jasně vytýčeným směrem, kterým bude lidstvo posláno. Boj s takzvanou dezinformací se rozhořel někdy od roku 2008. Pochybovači se zpočátku zaměřili na určitá nepříjemná témata. Mezi ně patřily politické vraždy. Pedofilie, obchody s lidmi a jejich orgány, na okolnosti kolem přistávání Američanů na Měsíci a podezření z obrovské blamáže k velmi zvláštnímu útoku z 11. září 2001 na dvojčata v New Yorku a množství P podivností s touto akcí spojených. Později přišel COVID. A s ním natolik velké množství varování, která se nakonec stala pravdou, schopnou dohnat byla Gatesek prohlášení, že celá covidohysterie byl omyl stojící bohužel lidstvo mnoho životů, peněz a ztráty iluzí o tom, že Big Pharma už dávno lidi neléčí, ale spíše se stará o regulaci počtu lidí především v rozvinutých oblastech světa. Dezinformátoři s předstihem ovšem přinášeli naprosto rozdílné informace a výhledy o tom, kam následky probíhajících událostí povedou. Ti šmejdi si dovolují přinášet důkazy, vyvracet oficiální konstrukce a dávají si práci s tím, že schromažďují úvahy i fakta plynoucí ze vzdoru globálních elit ve svých oborech neochotných se podřídit vedení pseudoelit, pohybujících se jak na pódiích Světového ekonomického fóra, tak i v zákulisí této scény. Takzvaní dezinformátoři se momentálně odmítají smířit s mnoha zásadními programy Světového ekonomického fóra. Upozorňují nejen na další očekávaně plánovanou pandemii šířícího se jakéhosi onemocnění nazvaného virus X, která už má konečně za úkol údajně přelidněnou planetu zbavit přebytečných lidí. Toto téma rezonuje v mnoha prohlášeních hostů sympózia v Davosu. Přestože by země v klidu uživila i desetinásobek obyvatel proti současnosti, mantrou jejich elit je její přeplněnost. I proto vznikla klimatu doktrína o přebytku CO2, přestože právě ten zajišťuje život na planetě a růst vegetace. Což je možná ten problém. Na základu falešného a uměle vyvolaného strachu z oteplování planety jsme už delší dobu predikovali vznik tzv. 15-minutových měst, omezování mobility a hotovosti, povolené rychlosti, zákazu chovu hospodářských zvířat či dokonce pěstování vlastních plodin v soukromém prostředí. Všimněte si, jakou rychlost če nabralo, a jak se naše varování před vývojem stalo předvídáním reality. Liberálové omezují rychlost ve městech na 30 km za hodinu, upřednostňují likvidaci peněz a zakazují chovat hospodářská zvířata a plno dalších doslova hovadin. Nejde o ekologii. Auta jsou v tomto tempu mnohem více producentem emisí, než kdyby jezdila rychleji. Ani o bezpečnost, Protože dochází ke ztrátě koncentrace za volanty. Navíc zelenomoskoví politici hlásí k utváření oblastí jasně už patřících k ideologii 15-minutových měst, která nebude třeba opouštět, zejména budou eko, bio a bezmasa. Mimochodem, tendenci patřit mezi ně má i Praha, vedená ODS a ovlivněná existencí pirátů. Dezoláti však mají podstatně širší záběr, varují i před dalšími plány elit a předávají své úvahy mezi ostatní natolik intenzivně, že se jimi zabývá i vedení VEFu. Dochází také střetu mezi vyloženě destruktivními ideologiemi a selským rozumem podloženými fakty, obavami a krutou realitou. Přemýšlející člověk se stal pro elity nepřítelem číslo jedna – Naopak mezi žádané obdivovatele současného dění lze zařadit ty, kteří podlehli víře v záchranu ve všech městech těžce zkoušené planety. A právě z nich se tvoří masa lidí volící liberály. A když není dostatečně lidnatá, pomohou tomu jak šíření strachu, tak i třeba nástroje typu korespondenční volby. Vše totiž souvisí se vším. Dobré ráno. Už se probouzíte. Co se takhle podívat na dění u nás prostřednictvím něčeho, co by se dalo nazvat divadelní scénář? Je tu Štěpán Cháp? Marketing, aneb vždyť ten výtek, je vlastně náš. Výborný marketingový tah předsedy dozimetrického stanu Víta Rakušana. Předstoupil před obyčejné lidi do Jámy lvové, kde vzdoroval dotazům, křiku a jeho řečnění rámoval nápis Bez cenzury. Byl všude. A ano, lidé se mohli ptát na cokoliv. Minister dokonce jednou řekl zprosté slovo, takový to je hrdina. Aby byl blíž lidu. Marketingová vypočítavost tekla z každé minuty setkání, ale vraťme se v čase na setkání předsedy Dozimetru a jeho nového marketingového týmu. Jak to asi probíhalo? Vystupující Vítra Kušan, ve zkratce VR, a marketingový Lapiduch, ve zkratce ML. Scénu si umístěme někam do konspiračního bytu o půl druhé ráno. Kokain na stolečku, whisky po ruce. ML. Fiala, pořád Fiala, byl to užitečný idiot, ale teď je víc idiot než užitečný. Jde o to, abychom ho odstavili. Dali na vedlejší kolej. Evropský volby se blížej. Do Zimetr má šanci získat všechno. Velký množství europoslanců a co víc, nerudoví přiklepnou postkomisařky. A víš co, lejnová půjde brzo odválu. Nerudovou prosadíme do čela Unie a kdo bude pás Nerudovou? No přece náš vůcovský typ Vítek. VR Zatetelí se blahem při představě, že z dozimetří celou Evropskou unii, doslova ještě čím žurky se mu v očích udělají, jak začíná snít o spravedlnosti, kterou do EU vnese. Jak to mám ale udělat? Důvěra v naší vládu je na dně. ML ale to je přece výhoda. Všechno se to dá hodit na fialu, pořád ho můžeme použít jako užitečního idiota. Marketer zamíchá prstem v hromáce kokainu, olízne prst a utře si ho o zadnici vedle sedící šlapky v rauši. A co je důležitý výtku? Když se to povede, uděláme z tebe premiéra, možná už v tomto období. VR. Jak? ML protočí oči veřejná diskuze, začneš se odpojovat od toho průseru, který jste nadělali. VR. Ale lidi mě nebudou poslouchat, budou na mě křičet ty své frustrace, všechen ten vztek na poslední roky se sveze po mej zádech. ML. Ale houbelec. Čím víc ta lůza bude křičet, tím víc porosteš v očích těch, který tě chtějí volit. Utečou od nemastného fialy, odtup je ideologický pekarový, od lidovců, kteří se škvařejí ve vlastním omastku, všichni půjdou k tobě. I ty piráty zase očadíš, protože ti jsou konformnější a ukázněnější než Fialova ODS. Budeš král české politiky. Trochu rebel, s velkou odvahou, s koulema, to ti zaručí všechno. VR. Co když na diskuze nikdo nepřijde? ML ale přijde, Lidi jsou nakrknutých zbláznění, přijdou se vyřvat. A ty proti těm urážkám a vsteku budeš stát jako poslední zachránce. Ostatní v koalici budou jen v úžasu sledovat, jakým jim luxuješ voliče. Jasně, kdyby lidi na ty diskuze nepřišli, bylo by to ošajstlich. Ale oni přijdou. Čím víc dřevu, tím líp. Buď kontroverzní, vyhraňuj se vůči fialovi, v očích voličů se staneš vůdcem. V.R. Blbý slovo. ML. Jasně, ale to je mezi náma. Je tu jedno malý riziko, s kterým musíme počítat. Pokud by ti na nějakou debatu přišli skuteční oponenti. S argumentama. Kdyby bylo v sále hrobový ticho, prokládaný kulometnou palbou otázek přímo na tělo. Dostali by tě na cenzuře, kterou si tu zaváděl, dostali by tě na dozimetru, na všech těch porušených slibech i totalitce, kterou přimícháváte do jednání ve sněmovně. Dostali by tě, svlékli do naha. Stačilo by mít nabito citacema a fakty, kdyby přišli připravení oponenti si v hajzlu. Proto jsme vybrali ty nejzoufalejší města, kde na tebe budou jenom křičet. Dobrý je, že ti tví oponenti se nikdy nedomluví, neumí to, rozpadne se jim to. Jsou neschopní jakékoliv akce, která by měla účinek. A tak tě nedostanou. VR. Co když jo? ML. Neboj, když tak tam dodáme svoje křiklouny, který na tebe budou řovat fašisto a demisy a úplně rozbijou jakýkoliv pokus tě rozhodit. To dáš. Budeš premiér... Ty opice nemitá, je ti to jasný? Na fialu už začínáme hrabat špínu. Kampelička je první. Bude to mazec kingu český politiky. VR. Předsedovi do zimetru se zase vytvořili na očích ještě mžurky. Zasněně se zabořil do pozadí šlapky v rauši a lačně olizoval zbytky kokainu. Upozornění. Toto bylo jen divadelní představení z paralelního vesmíru, kde je politika špinové řemeslo a politici se nestarají o prosperitu země, ale jen o vlastní pozadí. Ošklivý paralelní svět. Ošklivý a škaredý. Naštěstí žijeme v jiném. Doufejme. Mám tu sobotní denník to, a v něm komentář Petra Bošnakova, který má titulek. Pekarovou by podle Čunka měli nechat zářit na ministerstvu. Nejbezpečnější by pro ní bylo nějaké malé vymyslet. Mám lidoveckého dinosaura Jiřího Čunka docela v oblibě. Věčný senátor, například včera v pořadu 360 stupňů Pavlíny Wolfové, v souvislosti se situací ohledně vicepremiéra a předsedy lidovců Mariany Jurečky uvedl, že pokud se chce strana dostat ze současných 2,5% na 5%, musí se vrátit k hodnotám jako odpovědnost, práce a rodina. Hodně odvážné. Pak ovšem začal Jiří Čunek vyjmenovávat největší chyby Mariana Jurečky a pravil, jak mohl dopustit, aby Markéta Pekarová a dokonce i Adamová zůstala mimo vládu. Následoval další granát. Byla to hrozná chyba, když Pirátům nedal, když o tom mluvili postministra práce a sociálních věcí. Pak by se ukázalo, jak tento post se svými nominanty zvládnou. Pro informaci. Piráti zvažovali, že by se ministrní práce a sociálních věcí stala nynější přístup parlamentu Olga Richterová. Humorné až děsivé. Jako zcela oprávněná se tak jeví otázka, jak moc nadřazuje Jiří Čunek zájmy své strany, jejímž byl úspěšným předsedou, nad zájmy zbytku obyvatel země. Představa, že by některá ze zmiňovaných dam řídila místo schůzí poslanecké sněmovny jakékoliv standardní ministerstvo, je zároveň humorná a děsivá až apokalyptická zkušený politik, mimo jiné místo předseda a minister pro místní rozvoj vlády premiéra Mirka Topolánka musí vědět, že vypnutí mikrofonu a zvládnutí několika frází vyžaduje přece jen méně schopností než řízení jakéhokoliv rezortu. Proto se uklidňuji předpokladem, že Jiří Čunech správně předpokládá, že si obě politické hvězdy české scény uvědomují, že co se poměru výkon odměna týče, Představuje funkce předsedkyně a také místo předsedkyně poslanecké sněmovny job z kategorie snových. K. Bono. Dále je na místě otázka, čím by si lidovci v případě instalace Dam Richterové a Pekarové Adamové na ministerské posty pomohli. Vyšlo by najevo, že Marian Jurečka je minimálně tisíci násobně schopnější než Olga Richterová. Ale to snad nespochybňuje ani jeho největší odpůrce. Je pravděpodobné, že řízení jakéhokoliv ministerstva Markétou Pekarovou Adamovou by asi srazilo preference Top 09, ale nelze předpokládat, že by voliči progresivistické partie přešli k lidovcům. Rozhodně by ale nabobtnalo ego premiéra Fiali. Vůdce koalice Spolu by totiž nabil v celku správný dojem, že ve srovnání se spolu koaličními pěti je 13% ODS výsledkem z kategorie snů. Jeho životní projekt by tím přirozeně nebyl ohrožen, neboť pro vstup do poslanecké sněmovny stačí 3 a více koalicím zisk 11%. Nikdy není nikdy. Na druhou stranu, politika je umění možného a proto zkusím lehce fabulovat. Tímto se omlouvám o Richterové, neboť přes bujnou fantazii si nedovedu představit její vedení jakéhokoliv, tedy ani vymyšleného ministerstva. V případě Markéty Pekarové Adamové by ovšem mohl premiér Fiala vsadit na stejnou kartu, jako tomu bylo u její stranické kolegyně Heleny Langšádlové a Martina Dvořáka ze Stanu, a nové ministerstvo pro její potřeby vymyslet. Nejvíce by asi ambiciozní političku uspokojilo ministerstvo MPA s neurčeným předmětem činnosti. Tak daleko by ale asi premiér nezašel, i když kdo ví. Co ministerstvo pro euro? Právě předsedkyně poslanecké sněmovny touží po zmocněnci pro zavedení měny, kterou dvě třetiny obyvatel nechtějí, proč nezaložit rovnou ministerstvo. Je sice pravda, že premiér Petr Fiala pravil, že přijetí eura v tomto volebním období řešit nebudeme, ale nepadlo slovo nikdy a i kdyby padlo, jak ukázala nedávná historie, ve výkladu slova nikdy je profesor politologie nesmírně flexibilní. Ministerstvo pro korespondenční volbu Vzhledem k tomu, že ve volbách 2025 může rozhodovat každý hlas, se jako zcela ideální jeví v případě Markéty Pekarové a Damové post ministrině pro korespondenční volbu. Prosazení v parlamentu je hotovou věcí. A ústavní soud vyslal jasný signál, že jak si to aktuální vláda přeje, tak to bude. Možné koaliční pnutí spojené s tím, že TOP 09 bude mít nového ministra, lze kompenzovat politickými náměstky. Hned pět z nich může mít na starosti úroveň pošt na jednotlivých kontinentech a dovedu si představit post náměstka pro propagaci korespondenčních voleb, nalepení známky, zalepení obálky. A nad vším bude bdít dáma, o které je známo, že má na iPhone. Blížíme se ke konci dnešního monitoru a tak jsem si na závěr nechal nekorektní fejeton. Pojmenoval jsem jej Změna. Asi se nebudu mílit, když řeknu, že jen málo komu uniklo, že v sídle českých králů na Pražském hradě skončila kancelářka Jana Vohralíková a důvodem údajně mají být spory s přítelem po boku prezidenta Petrem Kolářem a že ji na tomto postu vystřídá ředitel středoevropské pobočky Aspen Institutu Milan Vašina. Rektální alpinisti už si s nadšením pomazali hlavu lubrikantem, nepse jim naskytla šance zalézt ještě hlouběji do análu USA. Zkuste si to dát do časové osy. Začátkem prosince se na hradě u Pepy zjevil Saša Soroš, známý synek nezdárného dětka George, aby pokračoval ve šlépěji svého tatíka a zaúkoloval státního prezidenta. Ten si počkal nepochybně na radu přítele po boku na to, až ústavní soud posvětí tu vládní zlodějnu vůči důchodcům a už si tam najmenoval dalšího aspeňáka. V takových chvílích se říká, že peklo vyslalo Belzebuba. Maďaři řekli, že nebudou tancovat jak Soroš píská, za to u nás se připravuje pořádný Thunderball. Asi v Aspenu usoudili, že jeho zdejší členové přestávají situaci zvládat a tak poslali nového řídícího důstojníka. Myslím, že ta vohralíková, i kdyby ze zlata byla, musela vypadnout z kola ven a byla de facto odejít dnem, kdy sem přijel ten mladý filantrop. Má hol děvče smůlu, i když má v sobě podvratáckost a megerovitost, kteréž to vlastností koukají z očí, ale je příliš buranská či křupanská krasavice jedna inteligentní mezi tou sebrankou salóních darebáků s přesahem na osudy států a národů. Navíc kazila dojem z krásy, který se se 107. a politručkou na hradě usadil a kterýž to si členství v KSČ odpracoval při rozvoji demokratury. To vám řeknu, to je teda generál. Bordel a chaos hradní jednoce a vyřešit to za něho musí nově dosazený nadřízený soudruh zastupující řížský protektor Aspen. Odstranit nehodné, bránící správnému vývoji a rozvoji, přesvědčit kolísající soudruhy, vytýčit budoucí velké cíle a přijmout rozhodná opatření k jejich realizaci. Jak pak to asi teď bude na hradě vypadat? Pravděpodobně budou každé pondělí ráno za úsvitu všichni na hradě stát v haptáku a budou úkolováni, tedy i včetně toho, co umí zabít holou rukou. Ve světle toho divíte se, že poslední dobou říká, že už znovu na prezidenta kandidovat nebude? Nevím, jak je to s tou jeho 107, ale i při 95 musí každému dojít, že z něj dělají blbce a medvěda na řetězu. Možná, že tím, že říká, že kandidovat nebude, vysílá signály k tomu, že v zájmu efektivity přenosu informací, příkazů a nařízení předá svou funkci vrátnému z americké ambasády. Do té doby může P. Vlumbeho Behovile hladit kožíšek své micinky, debajtý mezi oušky a vysílat to živě na instáči a sledovat, jak vrtěti psem bude někdo jiný a přitom bude na hradě dozorovat onen jím avizovaný řád a pořádek. Kam se hrabou všechny ty barevné revoluce, kde ulice hořely a tekla krev? U nás jsme si pěkně po demokraticku tuhle žumpu zvolili. No řekněte, kdo to má? tedy který evropsko-unijní stát to má. Totemovou loutku na hradě, marionety ve vládě, maňásky v parlamentu, javanky v senátu a stínové loutky na ústavním soudu. Inu jeden velký teátr. Kam se hrabe prosluje divadlo říše loutek na starém městě v Žatecké ulici, i když i tam pořádají na objednávku mimořádná představení. No ale hlavně, že tu nemáme ruské agenty. Nevím, jestli je lepší tenhle prezident, nebo jim byl hejvl neblahé paměti, ale když tenhle začne chlastat, tak můžeme směle říct jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. Co říci závěrem? Občané si přáli změnu. Změna přišla. Občané mají opět přání. Nějak to přežít. A klidně si mě kritizujte. Konec dnešního monitoru se neúprostně blíží a tak než úplně skončím, si vás, přátelé, dovolím pozvat na další dnešní vysílání studia Kalich, které začne za dvě hodiny, tedy v devět. Dnes začíná nová četba na pokračování z troskotání Titánu. Ano, to je ta předtucha z roku 1898, tedy 12 let před potopením Titaniku, Jejímž autorem byl Morgan Robertson a která se technicky Titaniku velmi podobá. Já si ten román dovolil přeložit a načíst. Takže ještě jednou, Berte má předchozí slova jako pozvánku k české premiéře románu Morgana Robertsona z Titánu. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí, a na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.